Cena seržanta Tandra byla odstartována, takže opět v tomto přicházkovém dostihu vidíme pouze čtyři startující. Tato čtveřice v tuto chvíli překonává první překážku kurzu Živý plot. V čele dostihu King Heart. Následuje Lionel a Python de Neige, tribuní skok. King Heart, Python de Neige a Lionel s odstupem za vedoucí trojicí, potom Kifaya. Koně mají tedy za sebou dvě překážky, čeká je další živý plot. A dva koně ztratili jezdce, pravděpodobně možná podklouznutí koní, Python de Neige a King Heart. V tuto chvíli tedy pokračují v dostihu pouze dva koně, konkrétně Lionel a Kifaya. Poprosíme jezdce s koněm Python de Neige, aby opustili dostihovou dráhu, aby šli stranou do rovinové dráhy, poprosím. Mezitím koně mají za sebou překážky na protilehlé rovince. Čeká je živý plot v levém oblouku z pohledu tribún. Prosím, Pavla Složila mladšího, aby opustil prostor, protože v tomto prostoru půjdou zbývající koně ještě jeden okruh. Děkujeme. Takže koně se nám podruhé v tomto dostihu představí před tribunami. Opět živý plot a bude následovat tribunní skok. Čele dostihu Lionel, šestiletý hnědý valak ze stáje Niesnerov s Jakubem Kocmanem. Na druhém místě Kifaya s žokejem Jaroslavem Miškou. Tribuní skok po druhé v tomto dostihu. Lionel a Kifaya. V tuto chvíli je to tedy dostih dvou koní. A uvidíme, kdo v tom závěrečném okruhu bude mít více sil. Koně čeká ještě série stejných živých plotů i v tomto druhém kole. A vypadá to, že Lionel zvětšuje svůj náskok před svým soupeřem, kterým je Kifaya. Lionela vede Jakub Kocman, Kifaju žokej Jaroslav Miška. Zhruba půl okruhu do cíle. Ještě tři překážky. Dva živé ploty a prouhněná překážka v cílové rovince. Lionel stále zvětšuje svůj náskok před Kifajou. Lionel jako první absolvoval druhou překážku, druhý steeplechase skok, živý plot na konci protilehlé rovinky steeplechase dráhy a půjde s velkým náskokem do závěrečného oblouku před cílovou rovinou, kde bude překonávat živý plot. V tuto chvíli Lionel již má za sebou tuto překážku, ještě Kifaya a Lionel pomalu míří do prostoru cílové rovinky, kde je ještě čeká poslední proutěná překážka, takže do cíle zbývá zhruba 300 metrů Lionel a Kifaya, to je dvojice koní, která by měla dokončit dnešní pátý dostih, ale ještě mají před sebou poslední proutěnou překážku. Lionel s Jakubem Kocmanem má poslední nástrahu kurzu za sebou, stejně tak Kifaya s Jaroslavem Miškou a Lionel běží v tuto chvíli pro vítězství v ceně seržanta Tandra. Lionel první, Kifaya na druhém místě. Tak tedy viděli jsme víceméně dostih dvou koní, pátý dostih dnešního dne, cenu seržanta Tandra a vítězství koně číslo 4 Lionel, šestiletého hnědého valacha ze stáje Niesnerov v tréninku Stanislava Popelky v sedle s Jakubem Kocmanem. Na druhém místě skončil Kifaya s žokejem Jaroslavem Miškou. Samozřejmě